Ahoj, tady je Radžníš, já vás vítám u pořadu na Věšteckém polštáři, kde se podíváme na, a teď mě dovolte se podívat, o čem sníme a jak s tím naložit. Já tady mám karty Hvězdné poselství, tak já si je zamíchám a mrkneme na to, o čem sníme a jak s tím naložit. No, musím říct, že dneska ráno jsem rozesílal čtvrteční dopis. Pokud ho neodebíráte, tak na mých stránkách se lze zaregistrovat a můžete ho dostávat taky každý týden v 7 ve čtvrtek ráno. A já jsem tam psal o tom, o čem jsem snil tento týden, co mě potkalo. A jsem zvědavý, jestli se to ještě nějakým způsobem odrazí tady v kartách, anebo jestli se to tomu vyhne obloukem. Já jsem tam sdílel vlastně svůj příběh snový, kdy se mi zdálo o teroristických útocích a jak mě to vlastně vyděsilo jako věštce, až jsem se z toho opupínkoval. Tak uvidíme. Loučíš se, protože víš, že je čas jít dál. Chodí mi teď. Jak vypadá to loučení v mých snech? S čím se ve svých snech loučím? Ať už tak, že tomu mávám, nebo se tomu klaním, nebo to ode mne odchází, nebo je mi to vzato. Co v těch mých snech se ode mě vzdaluje? Může to být právě něco, s čím se mám ve svém reálném životě tady a teď rozloučit a může mi to vlastně v tom napomáhat. Teď mi chodí, tak jak jsem to psal v tom čtvrtečním dopise, že vlastně během toho útoku zahynuli všichni mý spolužáci. A já si teď ve spojitosti třeba s touhle kartičkou uvědomuju jednu věc, a já vypnu zvuky na počítače, aby nás to nerušilo, uvědomuju si jednu věc a to, že vlastně v mém reálném životě už nehrají vůbec žádnou roli. Jo, s nikým z nich se nestýkám, s nikým z nich se nevídám. Loučíš se, protože víš, že je čas jít dál. Takže i ten sen, o kterém jsem psal, může mít toto vyznění. Jo. Takže když o někoho ve svém snu přijdeme, může to být jednoznačné poselství, ten člověk už v tvém životě nehraje roli. A může to samozřejmě vyvolat paniku, jo? Protože nemám o co nebo o koho bych se ve svém životě opřel. Tak, podíváme se dál. Chodíme vzít teď tu spodní. Jsi láska. No, a my v tu chvíli, kdy o něco přicházíme, můžeme sklouznout do takového toho, do toho tónu, že mě nikdo nemá rád, ať kdyby mi měl někdo rád, tak se mnou je. Nebo proč jsem vlastně sám? Že vlastně ta energie, si láska, mě má navrátit k tomu, že to všechno se může dít bez výčitek. To všechno se může dít, aniž bych za to mohl, nebo za to mohli druzí. Prostě je čas jít dál. A já jsem láska a nebudu kvůli tomu schazovat ani sebe, ani druhé. Jsem láska. Dobře, tak teď zase z vrchu. Sny ti berou sílu. No a teď mi to přijde třeba vstaženo k té mé zkušenosti poslední jako velmi pravdivé, jo, že ten druh snu mě vzal hodně jako síly, hodně energie a teď mi chodí tohleto poselství vyložit jinak než obvykle a to, že někdy potřebujeme pro život méně dryáčnictví, méně prosazující energie, méně toho ega a tak i sny jako takové mi mohou vzít sílu pro ten praktický život, že mě může přijít nějaký sen, ten mě v podstatě vysaje, jako kdybyste chytli stříkačku a vysáli krev, jakože vás vysaje, ale vlastně ve vás nastolí to správné množství energie, aby se věci ve vašem životě mohly jenom dít.
Znáte to? Stalo se vám to někdy? Třeba jste měli v plánu nějaký důležitý pohovor. Jo, a šlo vám o to získat tu práci. A vy jste mysleli, že je pro vás hodně důležité si předtím odpočinout. Jo, vyspat se do syta, abyste měli na ten pohovor sílu. No a co se nestalo? V noci jste nezamhouřili oka. A jestli, tak někdy ve 3 ráno na hodinu a ještě se vám zdal tak šílený sen, že jste se probudili úplně rozvrkočený z něj. A pak jste šli na to, na ten pohovor a nebyli jste tak úplně soustředění, nebyli jste připraveni pálit všechno od voka, neměli jste na to ani tu energii a vlastně ta jemnost, která tam začala ve vás převládat, pak byla tou energií, která rozhodla, že vás třeba vzali. Jo? Já to teď vztahuji čistě k tomu pohovoru, ale vzpomeňte si na jiné situace, jo? Kdy se vám něco podobného stalo, kdy vám o něco šlo a ze zhora vám tu energii vzali, abyste tam nedělali kašpárka nebo čertíka z krabičky, abyste nedělali, že jste lepší a prostě abyste zůstali v jemnosti i v energii, že nevím všechno. A to byl pak ten rozhodující faktor, který přispěl k tomu, že vás potkalo to štěstí. Sny ti berou sílu, tady nemusí být nutně negativní význam. No a ještě si vytáhneme jednu a tentokrát mi chodí zprostřed někde. Najdeš tady, tady ta mi chodí. Představ si, že nikdo nevidí tvou bolest, byť je očividná. Co uděláš? No a mě to teď chodí k tomu snu, zase, který se mi zdá, který byl dost beznadějný, který byl dost depresivní. A já jsem vlastně vůbec nevěděl, co s tím snem mám udělat. Když se vám něco takového zdá, něco, co ve vás vyvolá nepříjemné pocity, je dobré to prodýchat, je dobré si tím projít, tím, co to ve mně vyvolává. Já jsem to v dopise přirovnal jako ke splašeným ptákům, kteří se najednou, protože tady zazněl výstřel, rozlítli a každý ten pták představoval nějakou moji myšlenku spojenou s tím snem. Ještě mi chodí, že sen může být také představitel nějaké bolesti, kterou nikdo nevidí. Jo, tak je možný, že tady Rajneesh má strach z toho, že vybouchne. No, proč ne? Tak. Ale potřeba tyhle ty věci jako zpracovávat. A když se vám zdá nějaký takový sen, tak je dobré neskočit hned na tu první dobrou, co řekněme, tam přichází. Jo, že Rajneesh by, protože věštec by si řekl, no to je teda, to je poselství, určitě se něco hroznýho stane. No ne, jako to je to nejsnažší vysvětlení toho snu, nemusí to tak vůbec být. Konec konců pořád se něco děje v tom světě, takže já bych si to potvrzení pak mohl najít v čemkoliv. Ale důležité je, jaký proces s tím snem byl spojený. Takže já to sdílím proto, abyste se naučili trošičku pracovat s těmi sny, aby to nebylo, že hledáte nějaké jednoduché vysvětlení nebo vysvětlení na první dobrou, ale že necháváte ten sen se sebou pracovat. Jo, měl jsem před lety v období, kdy jsem měl hodně těžký sny a úplně mě to rozkládalo v průběhu dne, ale nechával jsem to probíhat, aby tam došlo k té jakoby vnitřní přestavbě. Jo, že někdy ty sny jsou transformativní a potřebují jenom prostor a čas k tomu, aby naši energii třeba zjemnili. Jo? A zápas s egem není nikdy snadný. Tak dobrý je, když to podvědomí to za nás zpracuje. Tak takhle. No a já se budu těšit příště. Pa, pa, pa.